Jedu. Nemáš tu hospodu, to je plášť. A nemáš ty připadáky třetí. Běž. Vypadá to, že ty praskneš trusle, člověče. No, musím vám říct, popravdě jsem překvapen. Protože tohle je právě ta nevýhoda, nebo nevýhoda, já jsem viděl jenom jednoho, já jsem byl otočený ke všem zadem. Takže jsem normálně šel a najednou jsem byl vepředu. No. Jako nepočítal jsem s tím. Připravení. Chci se zeptat, kdo je tady z agentury feat, tam to prostě nejde všude, tak vlastně trvání, mají krásný. Krásný číslo. Takže všechno je čku do pohodičky, ale drbat se. Prostě... Já budu drbat tady Tomáše. Tam. A on tam je, tak posudujte se, no. Tak asi je strašně důležitý to, že spousta lidí je zdravých dneska, ale zdravit nemusí, že jo. My jsme k těm amputacím přišli jak slepý k houslím, takže to, co se stalo nám, tak se může stát komukoliv. A proto je hrozně důležitý, aby ta skupina lidí, těch zdravých, se na nás dívala naprosto normálně. Lubovi líp šlo od toho jazyku, tak zase poprosíme senda tu muziku. Tenhle festival je i takovým setkáním docela obyčejných lidí, kteří mají na svém kontě neobyčejné počiny. Takže my jsme rádi, když sem zavítají ti, kteří vlastně slyší na to, co je trochu smyslem té naší činnosti. My bychom chtěli tím, co děláme, říct lidem, že ten život není jenom o nějakém brouzdání po Facebooku a sezení u počítače, ale že je dobrý prostě se sebrat a jít něco dělat. Jo, tak jak to chceš teďka přenášet? Tak já nevím, to by mi spadlo na hlavu. No právě. A třísky bych měl v očích. Se teď kouří, takže možná se to podaří a bude kapat. Jinak tady dáte si štapu. Pumpa na Svijovici. Vylít za portrét pana prezidenta. Lubomír Vaněk. Máme nějakou muziku? Výborná. Pátky zase a uvidíme, co jsi spáchal. Vytáhni, tak. A teď, když to uvolníme a podíváme se dovnitř, tak zjistíme stovky. A nejsou to jenom knihy, je tam mnoho věcí. Tak jak se ti to, Tomáši, líbí? Krása. Dámy a pánové, dívejte se. Zatleskejte mě, páč jsem si vytiskl na knih tisku první stranu. Svoji vlastní, já jsem ji netiskl. Současně já, takže já se vyhrávám a ještě se do toho nenadil benzín. Pardon, díku.